Zdarec, ranec, já tě zdravím u nové partitury s číslem 6 nebo 5, 6, s číslem 6 a vrhneme se na to jako vždy, 102, tak, yes. A dneska, dnešní partituře bychom měli dopravit Froda, který teďka vlastně umírá, nebo co se s ním děje, měli bychom ho dopravit do Rocklinky. Myslím teda aspoň. A už jsem si zařídil jakýsi partnerství s tím YouTube, takže můžu nahrávat víc než 15 minut. Takže super. A jdem. Hopla. Hopla, uděláme hoplinky. Tady převalím tu řeku. Krása. Se napiju. Jo, tady ne, já si myslel, že před něma budeme prchat a nic. No tak dobrá. Tak je trochu zalije studená vodička. Chudáčci. Chudáčci, naši malinci. OK, já jedem. Tady by měla být Rocklinka, super. Tak jeď. A už vlastně vidíte? Tam. Dáli. Já si musím dávat bacha, abych třeba nespadnul. Super. A jsme tam. Se napiju. Tady máme našeho Gandálka. Smradlavýho starce. Ježiš, to zase budou ukázky na půl dne, ale. No dobrá, tak se podíváme, proč ne? A hele, nějaký motýlek, který letí. Není motýl, to je nějaká můra. Saruman. To je taky. To je vyřešené. Takhle bych to chtěl řešit také. No zhod si tu hůlku ještě z toho. Ty jsi nenormální chlap. Dobrá. A vrhneme se do herňatoury. A jsme ve hře, dobrá. Teďkom zajdeme tady za Bilbem, kterýho si můžeme koupit, ale my k němu nemáme prachy, tak nic. Tak Bilba být nebudem, i když jsem ho chtěl, ale měl se sbírat peníze. No ne, nezbíral, tak jsme v háji. OK. A tady se dá ještě pozbírat, ne? Když tady bouchnu párkrát do toho. No, nevadí. No dobrá. My musíme sejít tudyma. Já už si to tady v té Rocklince moc nepamatuju, ale akorát vím, že jsem se tady minule hodně zasekal. Tady nahoru, že bychom šli? Co je to tady? Nějaký bordel tady je. Akorát. Musíme všechno rozbít. Super, to taky rozbiju. Jáž ještě. OK, a teďkom to tam musím nějak dopravit asi. No jo, ale tam na konci nejsou ty. Aha, to tam možná bude si je toto. Dobrá. To tam přišťouchám. Třeba mi to k něčemu ještě. Tady tak. Super. Teď už jsem vlezu. A vyhodí mě to tady nahoře někde. Jistě. Ježíš, to je dobrovolný úkol, tak tam nejdu. Takovýhle věci já už plně nechci. Fuj. Stačilo. No, vy jste to vlastně neviděli. No jo, já jsem to tenkrát nemohl. Jsem tenkrát natáčel, ale potom, jo, no tak to je fuk už. Tady mám, myslím, musíme projít na tu našu tajnou schůzičku.
Kam se mám dopravit? Myslím teda. Nevím to jistě. Je to tady? Tady to asi není, ne? A mělo by to tu být. Dobrá, tak tady to není, tak půjdeme jinam. Zkusíme to jít jinudýma. I to se skoč dolů. Jaj, nějaký lagy tady. Dobrá. Ty vole, ty taky utíkáš jak... Nějaký tenhle. Jo, to musíme, myslím, vyjít. Jaj, lak. No. Nevadí. Jo, už vím, kurma, tady. Aha. Teďkom to musíme tadyma. Můžu skočit, to je fuk. A tady potomhle vyskákat. Jaj, mě povedlo. Moment, ještě. Dobrá, jsem tu. Teďkom to proběhnu tudyma. To jak ty se tady objevil? Je moderní doba. Je to tady nebo tady ne? Tady by to mělo být, ne někde? Kde to? Jsem zas. No moment, zase mě nedělejte vola. Moment, přišel jsem tu nebo ne? Když si myslím ještě... Já vůbec nevím teďka. Tohle je to místo. Aha, tak jo, tak moment. Tak to teda už potom fakt nevím. V tom případě se vrátíme zpátky nahoru. Kudma jsem to ale šel, že? Tady má. Dobrá, tak v tom případě se vrátím Kudma nahoru. Skoč to tady. Teďka přeběhni toho elfíčka. Dobrá. Ty peníze zase tak moc nepotřebuju. Aha. Tak jo, tady, aha. Tak tady to je. Dobrá. A jsme tu. Tady vlastně vidíte Gimliho a tam toho druhýho. A Boromir. Vlastně tam máte titulky, tak já vás nechám. You cannot wield it. None of us can. The One Ring answers to Sauron alone. And what would a ranger know of this matter? This is no mere ranger. He is Aragorn, son of Arathorn. You owe him your allegiance. Gondor needs no king. The ring is altogether evil. It must be taken deep into Mordor and cast back into the fiery chasm from whence it came. I will help you bear this burden, Frodo Baggins. You have my sword. And you have my bow. And my axe. If this is indeed the will of the council, then Gondor will see it done. Mr. Frodo's not going anywhere without me. We're coming too! 9 companions. You shall be the Fellowship of the Ring. Bilbo! Here's a pretty thing. A už by to mohlo skončit, už mě to nebaví. And as hard as dragon scales. My old sword, Sting. The blade glows blue when orcs are close. And it's times like that, my lad, when you have to be extra careful. The ring bearer is setting out on the quest of Mount Doom. The
Fellowship awaits the ring bearer. Ne. Tam Češe housí. Mordor, Gandalf. Is it left or right? Left. Ne. Milostný páreček se tu loučí. Super. Takže máme tady tyhle a já chci Aragorna. Já chci Aragorna. Ne, Aragorna nechci. To už se dá teď udělat takhle, tak já chci tady tohohle zobáka. Šmajdalfa chci. Ano, Šmajdalfa. Tyhle cesty mezi těma misema fakt nenávidím. Ale tak co? Utíkej, Gandalfe, utíkej, honí tě Aragorn, divoký a zamilovaný. Pročku, žádný já žádný údava nebudu. Dobrá. Ale tady ten má ten dobrý meč. No jo, má. A dá se k tomu vzít i holka, ne? Tak proč? To je jedno. Tak. OK, ale my bychom měli... Tady se to musí nějak pokšeftit. Mám takový pocit. To zase bude. No moment, tady ten skáče vysoko, vlastně proto mi ho dávali. Nebo ne? Dobrá. Luk ti funguje, to sice ano. Jo, musím asi přejít přes tu řeku. Tak to ne. Dobrá, ale co mám udělat v tom případě? Jo, mám odbočit nahoru tou cestou. No tak to jo. Aha, to, jo nebo ne teda? Mám jít jakože cestou nahoru spíš? Tady tou dolní. Jakože bychom přesně tady jakože střelili do tohle. Tohle. A ještě to vrchního. Jo, a teď se nám spravil most. No. Ježi, ještě se na tom naučit potom chodit. Aragorne, ty budeš král Gondoru. Jaj. To není možný přece to. No, jedinej Pipín to projde. Super. Tak pojď Šmajdalfe, ještě Šmajdalfa chci. Super. A jdem. Tady těma horňatýma horňama se napiju. Co to je tady? No, to je pro nějakého toho obra velkýho, to my ještě neumíme. Cesta, ne cesta. Víč to, nebo to přeskoč, nebo něco s tím prostě udělat. A tady už mrzne. Dobrá.
A to asi už bude v příští partituře. No, tak se ještě podíváme na tu ukázku. No. Boromir, give the ring to Frodo. I hear not. Dobrá. Tak tady je nějak... Když se nám to uložilo, tak my to vypneme. Já se s váma loučím pro tento díl. Mějte se pěkně, užívejte si života. Doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo. Pokud ano, budu rád, že dáte palec nahoru. Pěkný komentář nebo odběr. Mějte se pěkně. A zdarec.